opustit socialistický tábor světlých zítřků a emigrovat do prohnilé kapitalistické ciziny se kdysi neodpouštělo. Kdo emigroval, pohrdl tím nejlepším z nejlepšího, co lidstvo vymyslelo – socialismem. Podle červené propagandy za železnou oponou lidi čekalo pouze vykořisťování, bída a deprimující třídní rozdíly. A proto se vraceli nazpět do socialistického Československa po statisících, anebo jen desetitisících, při nejmenším po tisících, určitě alespoň po stovkách. A ti, kteří se vrátili, museli sloužit jako odstrašující příklad pro ty nevděčníky, které to též táhlo za kopečky. Podívejte se na rafinované propagandistické dílo, kterým se hroutící se systém snažil současníky nenápadně přesvědčit o tom, že tráva na druhé straně není zelenější, nebe modřejší a budoucnost růžovější. Odstrašující osudy navráceného emigranta můžete sledovat ve snímku Bitláci v únoru v kině CS.